Tak, tady je recepce, Thermal Varga. Nahoře jsou pokojíčky, dole je jídelna, recepce. Ale vzadu už je apartmány Dům Spirit. Parkoviště, nejpříjezdová cesta, soukromá. Ještě cesta k bazénu. Hotel Varga. Apartmán Spirit. Tady patří k hotelu. Thermal hotelu Varga. Tady teda stojí autobus záběru. Tady parkoviště, autobusy, tím směrem po slunci je 3 minutky termální bazén, Cornwallis, takže parkoviště, apartmán, tady teda stojí autobus, no. Sem teda nepatří, Apartmán Spirit. Přízemí ještě nedodělaný, první patro taky a jeho oblíbený je o bydlení třetí, čtvrtý, pátý patro. Apartmán Spirit. Tak. Vidíte, všude pavučiny. Udělaný. Na kartu. Vestibul. Ještě nějaké udělávky. Hotový. Materiál. Tady výtah. Ještě nejsou podlahy a nedodělané chodby. Tady dokonce jeden apartmán nedodělaný. A ještě kupa práce. Nábytek. Rozvaděče. Tady koupelka. A ještě ani nejde elektrika. Tady taky ještě není hotovo. Koupelna, rozvaděče. Postele. Tady má být kuchyňská linka. Kuchyňská linka. Tady to už funguje, tady na televizi přímot. Na balkon, postele venku, na to musí chcet. Tady je taky připravená postele. No. No, docela dost práce. Tady je další apartmán nedodělaný. Tady dokonce řemeslníci ještě vysavač. Postel. Termostat už funguje. Jo. No, tady je květlaku. Ještě mikrovlnka. No, tady do květlaku a podíváme se do hotového apartmánu. No, jsou židle na balkóny. Tady je do konce. Tak. Ještě kupa práce. Spotřebiče. Dokonce i televize tady je.
domácí telefony. Tak, je zákaz vstupu. Tak, vítám. Tady už je hotovo. Portmány. Cedulky a rychlo. Tady už je hotovo, včetně koberce. Portmány 203. Tak. Jako je obyvák s kuchyňkou. Kuchyňka je, má základní vybavení. Konvice. Tadyhle lednice teda vypnutá. Konvička. Tady je šatní skříň. Stolek gaučík. Telka. Tak, se dáme na balkónek. Tady jsou samozřejmě sítě proti komáří. Tak, na balkóně, tady by se dalo tancovat, jak říkal. Samozřejmě sušák. A jde zavřu. Balkón. No, ráno je mlha, to ještě chvíli si člověk počká na sluníčko. Tak, tady se nechal doufám otevřeno. Síťka. Tak, a přes balkon do ložnice. Stolečí zrcadlo. Nouruško pohodlný, vysoký hlavně. Tady už jsem zase v obejváku. Tady ještě šatní skříň. Bez dveří, ale to nevadí. Tady trochu chaos s dveřma. No a jsem naspátek v obývacím pokoji s kuchyňkou. Stoleče, kuchyňský kout, pěkně vybavený s mikrovlnou. Tady jsou vchodové dveře. Robotník. No a tady je koupelna. Taky pěkně velká. Hajzlik tady. Tak. Tady máme se jedučníky župany. No. Tak to je apartmán Spirit. Thermal. Hotel Thermal Varga. Takže spokojenost.